Další drobný.
kráso. Tak přátelé, sadím svoje boty, že ta holka má na červeno nabarvené i chlupy na pipině. Všude už je to na holu. A když si tu prdeli se na to má dívat. No děcka, to já nechci jako? Někam jako fejsku odejít. No ty... No vidím, že to jde.